Prahu považuje mnoho lidí za jedno z nejkrásnějších měst na světě. Tolik obdivované kulturní a historické dědictví má ale i odvrácenou tvář. Tou je doprava. Veřejná doprava díky rozvinuté síti metra a dalších povrchových systémů funguje v podstatě bez potíží. Za to s kolapsy automobilové dopravy se Praha potýká denně. Ve středověku byl na strmém kopci nad potokem zvaným Brusnice postaven hrad a pod ním vzniklo město Praha. Když jsem v roce 1333 vstupoval Karel IV., snil o Praze jako o urbanisticky dokonalé rezidenci českého krále a římského císaře. Praha se svými 40 tisíci obyvateli se tehdy stala 7. nejlidnatějším městem Evropy. Parametry středověkého města, ležícího v úzké kotlině nad meandrem řeky a sevřeného hradbami, chodcům, jezdcům, formanským vozům i kočárům taženým koňmi stačily. Praha se musela spokojit s omezeným prostorem. Ječná a Žitná byly až do konce 18. století nejširšími ulicemi v celém městě. S nástupem průmyslové revoluce 19. století se Praha začala prudce rozvíjet. Byly zbourány hradby, do města byla z několika směrů přivedena železnice. Tam, kde dosud ležely vinice, lesy nebo osamocené usedlosti, začaly růst celé čtvrtě. Většinou však bezpromyšlené dopravní koncepce. Rozvíjí se hromadná doprava, vznikly první tramvajové tratě, rostou nové veřejné budovy, nové mosty propojují rekonstruovaná nábřeží. V roce 1920 se zrodil zastavovací plán, který měl regulovat stavební vývoj vznikajícího velkoměsta. To se však při svém zrodu předem vzdalo možnosti budování nadřazené sítě komunikací. Po druhé světové válce vznikají návrhy souhrnného řešení dopravy v Praze, které vyvrcholily schválením základního komunikačního systému v polovině 70. let. Po společenských změnách v roce 1989 byla do závazné části nového územního plánu Prahy fixována síť komunikací tvořená 2 okruhy a 7 radiálami, jejíž součástí je také městský okruh. Můžeme pochybovat o vhodném umístění některých pražských dopravních tepen. Pravou příčinou dopravních potíží města je ale příliš velké množství vozidel. Více než 600 automobilů na 1000 obyvatel. To je opravdu kritické nahuštění dopravy v prostoru, který je omezován členitým terénem a památkově chráněnou zástavbou. Základem každého fungujícího města je jeho dopravní systém, včetně individuální dopravy, který musí reagovat na trendy motorizace a dopravních výkonů. Cílem navrženého dopravního systému je zachování přijatelného životního prostředí pro obyvatele i návštěvníky města. Pro Prahu existuje jediné řešení. Dokončit v celém rozsahu síť hlavních komunikací, která by vhodně navrženou koncepcí dopravu regulovala a odváděla mimo přehuštěné centrum. Systém sítě hlavních komunikací hlavního města Prahy tvoří 2 okruhy. Vnější pražský okruh propojuje hlavní dálnice a silnice, které se paprskovitě zbíhají na okraji Prahy. Převádí státní a mezinárodní tranzitní dopravu mimo území města. Jeho výstavba je financována z prostředků státu. Radiální komunikace a spojky propojují vnější okruh s vnitřním, takzvaným městským okruhem. Ten pomáhá regulovat dopravu a chrání historické jádro města před vnitroměstskou dopravou. Výstavba městského okruhu je financována ze zdrojů hlavního města Prahy. Na výstavbě radiál se společně podílejí stát a město. Nejdéle provozovanou částí městského okruhu je jižní spojka postavená v 70. a 80. letech jako propojení dálnice D1 k Barandovskému mostu. V 90. letech byla dokončena část spojky mezi Spořilovem a křižovatkou Černokostelecká, kde se na městský okruh napojuje Štěrboholská radiál. 400-metrový lanový most u sídliště Skalka je nejvýraznější stavbou této části okruhu. Jeho nejdelší více než 100-metrové pole je zavěšeno lany na železobetonový pylon. Most překonává kolejiště 2 tratí a seřaďovacího nádraží bez větších zásahů do prostoru pod mostem.
Od složité křižovatky Rostyly, ve které se kříží městský okruh s brněnskou dálnicí, pokračuje jižní spojka mostním objektem přes železniční trať do křižovatky Budějovická. Odtud vede trasa na západ Krčským údolím do Bráníka, k ulici ve Studeném a dále až k Barandovskému mostu. Ačkoliv se jedná o vysoce kapacitní šestipruhovou rychlostní komunikaci, bývá bohužel pravidelně noční můrou pražských řidičů. Městský okruh zde totiž plní zároveň funkci okruhu vnějšího. Více než 350 metrů dlouhý Barandovský most, každodenně přetížený frontou těžkých kamionů, byl v 80. letech asi nejdůležitější silniční dopravní stavbou v Praze. Umožnil vysoce kapacitní spojení vltavských břehů a propojil několik významných komunikací. Zároveň představoval základní podmínku pro budování návazných úseků městského okruhu na levém břehu Vltavy. Za složitou křižovatkou na západním předpolí Barandovského mostu pokračuje trasa městského okruhu po břehu řeky směrem do centra. U kostela svatého Filipa a Jakuba podchází železniční trať a ulici ke Zlíchovu dvěma protilehlými oblouky Zlíchovský tunel. 195 metrů dlouhý tunel byl zprovozněn spolu s nadzemním úsekem ke křižovatce Křížová v roce 2002. Na rozdíl od varianty složitého průpletu nadjezdů z roku 1989 zůstal díky tunelovému řešení zachován rozvojový potenciál přilehlého prostoru. Uvnitř tunelu jsou dobře patrné zárodky budoucích napojení na rampy plánovaného tunelu Radlické radiály. Ta propojí křižovatku na Zlíchově s již provozovanou částí radiály, rozvadovskou spojkou, která je dnes provizorně ukončena v křižovatce Bucharova v Jinonicích. Od Zlíchovského tunelu je trasa městského okruhu vedena povrchově, částečně po mostních objektech až ke křižovatce ulic Radlická a Křížová. Křižovatka je tvořena povrchovými komunikacemi a větvemi tunelu Mrázovka. V trase okruhu navazuje jižní portál hloubeného tunelu. O několik desítek metrů dále na Radlické ulici je potom architektonicky výraznější jihovýchodní portál vjezdové a výjezdové větve. Městský okruh pokračuje přímo za povrchovým úsekem nejprve hloubenými a posléze raženými tunely. Dvě jednosměrné tunelové trouby se v ražených rozpletech směrem od severu větví z třípruhového tunelu na dvoupruhové a jednopruhové trouby. Výstavba tunelu probíhala v letech 1998 až 2004. Provázela ji řada obtížných momentů, při kterých bylo nutno navrhovat postupy a technologie ražby do té doby v České republice nepoužité. Kritická byla zejména ražba pod ulicí Ostrovského, kde od sebe klenbu tunelu a základy budov dělilo pouhých 11 metrů. Obtížným prvkem byla realizace ražených rozpletů s plochou výrubu až 360 metrů čtverečních, ale i další úseky ražených tunelů menšího profilu, kde byly zastiženy pro ražbu nepříznivé geotechnické podmínky. I když došlo k několika ojedinělým případům závalů nebo popraskání provizorního ostění, byla výstavba tunelů dokončena bez vážných problémů. Tunel není pozoruhodný pouze technickým řešením, ale také svým architektonickým stvárněním, které je navrženo s ohledem na bezpečnost běžného provozu i při mimořádných událostech. Návrh vznikl na základě studie, která definovala jednotnou koncepci barevného řešení, informační systém a značení bezpečnostních prvků v tunelech městského okruhu. Významným faktorem pro udržení nebo zlepšení kvality životního prostředí v blízkosti tunelů je systém provozního větrání, který musí zajistit dostatečný rozptyl emisí. K tomu slouží proudové ventilátory pod stropem tunelu, převodní strojovna u severního portálu a centrální strojovna, která odvádí zplodiny výdechovým objektem na Pavím vrchu. Systém provozního větrání je doplněn větráním požárním, které v případě požáru umožňuje řidičům únik z oblasti zasažené kouřem a ohněm. Účinnost systému byla ověřena zkouškou simulující skutečný požár osobního automobilu.
U severního portálu navazují na tunel Mrázovka mosty, které překlenují Plzeňskou ulici a přicházejí přímo do portálové části Strahovského automobilového tunelu. Strahovský tunel propojuje dvěma jednosměrnými troubami Smíchov s Břevnovem a Dejvicemi a patří mezi nejvýznamnější dopravní stavby v Praze. První nerealizovaná skica tunelu pod Strahovským kopcem vznikla už za první republiky. O 60 let později byl 2-kilometrový tunel uveden do provozu. Jako jediný silniční tunel v České republice je vybaven technologií pro zajištění ochrany obyvatelstva v případě ekologické havárie nebo válečného konfliktu. Pro zázemí ochranného systému jsou zde vybudovány velmi rozsáhlé podzemní prostory. Strahovský tunel je vybaven strojovnou vzduchotechniky, ze které je znečištěný vzduch odváděn dvěma komíny vysokými 48 metrů. Strojovna je součástí technologického centra, vestavěného v jámě dlouhé 130 a hluboké 25 metrů. V budově u výdechových komínů je umístěn dispečink řízení technologické vybavenosti. Monitoruje a řídí provozní technologii všech pražských tunelů. Jedním z významných technologických prvků zavedených v roce 2004 při zprovoznění tunelu Mrázovka je systém videodetekce a represivního měření průměrné rychlosti projíždějících automobilů s vyhodnocováním a zaznamenáváním vozidel překračujících povolenou rychlost. V severním předpolí Strahovského tunelu v mimoúrovňové křižovatce Malovanka se trasa městského okruhu propojuje s budoucí Břevnovskou radiálou. Ta povede v trase Patočkovy ulice přes křižovatku Vypich, dále až na křižovatku silnice R6 s vnějším pražským okruhem. Na východní straně budoucí mimoúrovňové křižovatky začíná tunelový komplex Blanka. Jehož trasa byla od počátku 90. let prověřována řadou studií. Tři výsledné varianty měly první část trasy společnou. V druhé části byly vedeny pod Dejvicemi, Holešovicemi a Bubenčí. Vybraná varianta Blanka vede urbanizovaným prostředím střední části města na hranici městské památkové rezervace a pod chráněnou přírodní památkou Královská obora Stromovka. Její celková délka je 6382 metry, z toho 5,5 kilometru je vedeno v ražených a hloubených tunelech. V křižovatce Malovanka začíná tunelový úsek Brusnice. Pod Patočkovou ulicí hloubenými tunely za křižovatkou Smyslbekovou raženým úsekem až ke křižovatce Prašný most. Tento 550 metrů dlouhý úsek nemohl být kvůli výškovému vedení trasy umístěn do skalního masivu, proto budou části třípruhových tunelů raženy ve vrstvách kvartérních pokryvů. Do stavební jámy v křižovatce Prašný most budou společně umístěny křižovatkové rampy, technologické centrum a podzemní garáže pro 463 vozidel. V souvislosti se stavbou tunelového komplexu je nově urbanisticky řešen prostor mezi Hradbami a Myslbekovou ulicí, stejně jako problematika obchvatu Vítězného náměstí propojením ulic Evropská a Svatovícká. V křižovatce Prašný most začíná tunelový úsek Dejvice. Je tvořen hloubenými tunely převážně v trase ulice Milady Horákové. Při návrhu i realizaci je kladen důraz na koordinaci výstavby a zajištění provozu dopravy na stávajících komunikacích. Průchod mezi dnešním vestibulem stanice metra Hradčanská a železniční stanicí Praha Dejvice je velmi komplikovanou stavbou. Pro výstavbu hloubených tunelů musí být severní část vestibulu ubourána. Po dokončení stavby bude vestibul opět obnoven, zároveň vznikne nový podchod pod železniční tratí do Dejvické ulice. Významným prvkem celého komplexu bude portálová část hloubených tunelů na Letné. Do stavební jámy hluboké až 25 metrů jsou kromě vlastních tunelových trub, vjezdových a výjezdových ramp a technologického centra umístěny podzemní garáže pro 863 vozidel. Prostor na Letenské pláni zůstane po dokončení stavby volný pro další využití. Stavba tunelového komplexu je se záměry budoucího využití od počátku koordinována. Ve stavební jámě na Letné začínají ražené tunely úseku Královská obora, k
které vedou až k portálu na pravém břehu Vltavy, přibližně v místech Trojského jezu. Pro potřeby provozního a požárního větrání tunelového úseku Královská obora je hluboko pod obytnou zástavbou navržen složitý komplex podzemních technologických objektů. Největším z nich je strojovna o profilu téměř 300 metrů čtverečních a délce 125 metrů. Větrání celého tunelového komplexu zajišťují tři hlavní strojovny. Ve Střešovicích, pod Letnou a v Troji. Provozní režim větrání je doplněn samostatným systémem pro odvětrání kouře při požáru. V tunelech bude použit systém barevného řešení a orientační systém známý z tunelu Mrázovka. Každý tunelový úsek bude mít charakteristickou barvu obkladu. Řídící systém bude implementován do systému řízení všech pražských tunelů. V trase převážné části dvoupruhových tunelů na úpatí Letenského svahu u Šlechtovy restaurace ve Stromovce byly průzkumem zjištěny složité geologické podmínky. Obě tunelové trouby zde procházejí místem s nejnižším skalním nadložím. Proto bude před dražbou tunelů v tomto úseku provedena sanační injektáž z průzkumné štoly, vyražené v předstihu. Podchod Vltavy bude v pořadí již čtvrtou dopravní tunelovou stavbou pod korytem řeky v Praze. Při minimálním nadloží 14,5 metru zde bude ražen dvoupruhový tunel profilu 120 metrů čtverečních. Od roku 2002 je projektová příprava koordinována s výstavbou protipovodňových opatření. Jejich stavba bude probíhat v předstihu před stavbou tunelu. Tunelový komplex končí v křižovatce Troja, kde přímo nad portály ústí nový sdružený most přes Vltavu. Po dokončení to bude jeden z nejširších mostů v Praze. Propojí oblast Dolních Holešovic s Trojským břehem Vltavy. Na mostě bude tramvajový pás, dva jízdní pruhy v obou směrech, chodníky pro pěší a cyklisty. Od portálu v křižovatce Troja je trasa městského okruhu vedena povrchově ke křižovatce Pelc-Tyrolka u mostu Barikádníku. Zde začíná prosecká radiála, směřující přes Vychovatelnu dále na dálnici D8. Za křižovatkou Pelc-Tyrolka pokračuje městský okruh v trase ulice Povltavská až k železničnímu mostu přes Vltavu. Dále je okruh navržen ve dvou variantách. První varianta předpokládá patrové vedení po nábřeží, kdy jsou oddělené směrové pásy vedeny částečně nad sebou. Druhou variantou je výstavba 1490 metrů dlouhého jednosměrného tunelu pod přírodní památkou Bílá skála. Druhý směr je veden opět po nábřeží. Pod Bulovkou pokračuje trasa hloubeným tunelem. Jízdní pásy zde budou uspořádány patrově nad sebou. Jeden na jeho stropní desce a druhý v tunelu. V prostoru ulice Na Košince patrové vedení končí. A až do křižovatky u kříže je navržena dostavba souběžné komunikace s ulicí Povltavskou. Křižovatka u kříže je navržena ve třech výškových úrovních komunikací – podzemní, nadzemní a mostní. Jednotlivé úrovně propojují městský okruh, plánovanou libeňskou spojku a místní uliční síť. Libeňská spojka umožňuje napojení městského okruhu na proseckou radiálu v křižovatce Vychovatelna. Prochází v převážné části 1200 metrů dlouhým tunelem v trase Zenklovy ulice ve velmi neobvyklém patrovém uspořádání, minimalizujícím nutné demolice objektů i negativní dopady na životní prostředí. Za křižovatkou u kříže trasa městského okruhu využívá již vybudovaný úsek komunikace v ulici Čuprova. Za železničními mosty začíná složitý dopravní úzel Balabenka. Stávající estakáda bude využita pro jeden směr městského okruhu. Pro druhý směr bude vybudováno souběžné přemostění, které pro napojení na místní uliční síť využije stávající povrchové rampy. Technické řešení umožňuje i výhledové napojení křižovatkových větví Vysočanské radiály. Výhledově zde budou zaústěny také větve komunikace pobřežní pro napojení do centra.
V jižní části je uzel Balabenka tvořen ulicemi Českomoravská a Sokolovská. Městský okruh odtud pokračuje v trase ulice Spojovací. Opět je navrženo variantní oddělené vedení jízdních pásů, které se liší trasováním mezi Balabenkou, ulicí k Žižkovu a lokalitou pod Balkánem. A to zejména způsobem překonání kolejiště libeňského seřaďovacího nádraží. Až ke křižovatce Jarov je navrženo podzemní vedení trasy především kvůli sklidnění dopravy v oblasti. Trasa je vedena pod spojovací ulicí a je napojena na vybrané místní komunikace v mimoúrovňových křižovatkách k Žižkovu a Novovysočanská a v úrovňové křižovatce Jarov. Odtud je okruh veden povrchově a po mostním objektu přes mimoúrovňovou křižovatku Českobrodská k severnímu portálu tunelu Malešice. Tunel dlouhý 1060 metrů se nachází v úseku mezi podjezdem železniční trati u Českobrodské ulice a mezi nádražím Praha-Malešice. U jižního portálu navazuje povrchový úsek s mimoúrovňovou křižovatkou Černokostelecká, která je řešena podchodem stejnojmenné ulice. Přes průmyslovou oblast Nových Strašnic vede trasa městského okruhu do mimoúrovňové křižovatky v Olšinách, která napojuje hlavní trasu na síť místních komunikací. Poslední částí městského okruhu je povrchový úsek vedený souběžně se zkušební kolejí metra u depa Hostivař. V místě křížení s Rabakovskou ulicí se městský okruh uzavírá napojením na jižní spojku. Zde bude v rámci stavby odstraněn dopravně nevyhovující stav. Naše hlavní město prochází v současné době prudkou expanzí. Stává se moderní metropolí, pro kterou je fungující dopravní systém nezbytnou podmínkou existence. Dokončení městského okruhu, alespoň jeho severozápadní části, umožní po dlouhých desítkách let znovu otevřít diskusi o severojižní magistrále. To bude možné adaptovat do moderního pojetí historického centra, ze kterého bude vyloučena veškerá tranzitní doprava. Nejvýraznějším přínosem pro všechny Pražany bude snížení hladiny hluku a emisí. Zmizí téměř nehybné kolony aut. V konečném důsledku dojde i ke značné úspoře času, pohonných hmot, a tedy i finančních prostředků. Smyslem městského okruhu není výstavba dálnice uvnitř města, ale vytvoření moderní sítě komunikací. Umožní rychlý a plynulý průjezd městem nikoli přes centrum, ale přesto v jeho bezprostřední blízkosti. Vedení podstatné části trasy okruhu v tunelech aktivně přispívá k možnostem urbanistického rozvoje a k regeneraci přilehlých území. Hlavní město Praha proto do jeho výstavby investuje nemalé finanční prostředky. Je to investice pro život jejich občanů. Je ale nutné mít na zřeteli, že plnou funkci lze od komunikačního systému očekávat až po jeho úplném dokončení.